si nezoudrz nějak jim to i rodiny ty. S náma se přece musí povíst, natočit bezvadnej komerční klip. Chceme si zahrát až někde brize. Zatím se ale pořád plácáme v Plzni, v šestý lize. Sami si po městech lepíme plakáty, zdrháme měšťáků, platíme pokuty, sami si hlasujeme do vlastní ankety, sami si platíme za tyhle koncerty. Do rádia my chceme, do rádia to chceme, co nám zbývá. Mainstream je jediná možná alternativa. Do rádia, aha, my chceme, do rádia, aha, co nám zbývá. Mainstream je jediná možná alternativa. Já myslím, že to prostě musí jít, jako když se na to podíváme, že jsme tady dneska poprvé a už máme dva svíklí kluky na pódiu, tak to je prostě neskutečný. Bomba, já myslím, že to je pro Bráchu výborný poslední koncert v Čechách a moc vám za to děkuju. Já myslím, že si to ještě moc pěkně užijem těch posledních 3,5 minuty. Už nás nebaví hrát pod zemí, naší slávě lesku umění brání, jakož půd tenhle ten underground. My chceme víc než jen ty směšný cestáky, my chceme grafiky, faninky, bedňáky, nebudeme spokojeni s manažerem, dokud si neřeknem, že prachy manažerem. Do rádia my chceme, do rádia.